příští dva. České Budějovice, Čilakovice B. České Budějovice, Čilakovice B. Klub číslo 2. Vamos.
číslo 1, Čakovice C, Čacův Benešov A, Čakovice C, Benešov A, na jedničku, po úpravě, děkuji. Super, Martias. Pan Kristian. Jedinec, takovýhle náhry i horší kopy to dávají body, vole. To volá, že ty vole. Když máš poličko, ta Američana, ty vole. To je nádhera, vole. Yeah.
Ty vole. Ty vole. Technické hlášení. Před hlavním chorem tady v ulici stojí stříbrný nebo šedivý růstr, chora růstr, značka 7S4 6091. Jenomže má otevřený okýnko celý, tak to si schválně... Andy, já už to stejně všechno ukrát. Thank you.